Tyhle, tam něco normálně vybouchává. Tady už probíhá klasické jarní pálení bordelu. To je prostě paráda. Říkám, že mě albánský policajti, když si mysleli, že jsem zapálil les, neviděli můj YouTube, protože to by mi to nevěřili. Tyhle, to je mazec. Pěkný to má žár, no. Tady, když už jsem v tom, jak to taky vidíte, jo. Tady to teďka vypadá jak nějaký dřevařský dílně. Ale tahle ta skříň prostě, ty vole, to akorát zabírá místo a to budu muset normálně rozebrat. Vám ukážu, jak si užívám jeden z mých nejoblíbenějších koníčků. Demolování. To je GoPro z pracovního tábora. Ty vole, to muselo stát peněz, takovýhle skříně pojebaný. Bude po skříni brzo. No. Je úplně nádherně. Nevím, jestli to bude vidět, ale jsou taky mráčky. Asi pojedu projet kolo tady po okolí. Tak nějak prostě zmapovat tady terén. A hlavně jsem se naučil, že nemá cenu tady až moc pracovat, protože pak vás třeba vykopnou a člověk se tu neužije, takže to musí být doslova pracovní dovolená a dneska, já nevím kolik je hodin, ale podle sluníčka je teďka tak 1 až 2 odpoledne, takže to mám úplně akorát vlastně skončit. Tak o mačetu už jsem se samozřejmě stihnul říznout. Není to nic hroznýho, ale nechal jsem ji radši doma. Už bude hold jenom odpočinek dneska. Aktivní samozřejmě. Šplhám na kole teďka. Se zvu GoPro, jak vám to ukázal, je to obtížnost docela expert. Ale super je, že není potřeba mačeta zatím. Tak tady můžete vidět moji vesnici z ptačí perspektivy skoro. Jo, sledujte, co mám za barákem, za pecku úplně. Já mluvím o požárech, jo, a tady je jeden čerstvej. Normálně v dálce za ním jsou vidět plameny. A to musí prostě zakládat lidi, já tomu nerozumím. Nevím, napište mi do komentářů, jestli někdo rozumíte ohni. Tak snad mě za to nezavřou, když se tady proletím s dronem.